ladies and gentlemen. Zdravím vás, pány a dámové, já jsem Nikuna, vítám vás tu dalšího pokračování ze hry Night of the Dead. Než se do toho ale vrhneme, menší poděkování. Tímto bych chtěl extrémně poděkovat všem členům tohoto kanálu, kteří se rozhodli finančně podpořit moji tvorbu. Je to neskutečný, děkuju mockrát a je to brutální motivace k tomu natáčet nový a lepší content. Také bych chtěl poděkovat vám všem za vaše odběry, lajky a komentáře u minulých videí a zároveň bych vás chtěl poprosit o like a koment pod tímto videem, protože vaše odezva je pro mě neskutečně důležitá a pomůže to videu v YouTube algoritmu. A v neposlední řadě navštivte můj Discord, který najdete v popisku videa, kde jsem se za vaši podporu rozhodl vám každý týden darovat nějaké Steam klíče. Tohle bude všechno a užijte si video. Tak, jako vždycky jsme tu s Douzičem, zdarit. Čau, čau. A dneska, což už to asi podle i názvu a miniatury videa poznali, se budeme věnovat Horde bázi. Takže dneska budeme stavit tady tohle, aby jsme na další noc. My už jsme další jednu noc přečkali. Vy jste vlastně minule skončili při tom lootu. Jak si můžete všimnout, tak máme oba dva vlastně nový armory, který nám napadaly, jsou to vlastně leather věci, které nám napadaly. Plus nějaké jako vylepšení našich normálních věcí, jako že mám vylepšenou pickaxu, look. Nevím, co všechno bylo vidět v minulým videjku. Ale tyhle věci máme lepší. Samozřejmě naše slečny jsou už trošku víc oblíklí a mají věcičky. Už za nás aj těží. My jsme tady teďka hromadu času prakticky trávili těžením věcí, protože tady člověk jako je to fakt grind, potřebujeme dřeva jak najebanýho šutru, jak najebanejch, na to bychom mohli stavit tamhle tu zrůdnost, co tam vzniká vzadu. Jo, jinak přidělali jsme nějaký craftingy jako coil bench, ve kterým se dají craftit vlastně coily, který jsou pak na itemech a přidávají se vám semka, že máte potom šanci na to dát fire, vital attack nebo lightning v mým případě. Tady ty koily jsou, můžou vám dropnout nebo je můžete craftit samozřejmě. A pak tady ty dvě bedny jsou plný materiálů, co jsme nalutili a samozřejmě vycraftili tady. Jinak se tady toho moc nezměnilo. Nějaký truhličky po vylepšování a tak, takže naše báze je furt takový jako holý prkno. My se chceme teďka hodně pověnovat spíš té Horde bázi, protože je tady toho... VTF, co se tady stalo za genocidu, že se tady válí pytle. Menší potulující horda tu byla. Jo, koukám na to. Tak. Ale potřebujeme prostě udělat horde bázi, protože už teďka to bylo takový, že jsme jako hodně umírali tuhle noc. Takže zatím to vypadá takhle. Cestička, turmo budou vcházet dovnitř. Budou se to snažit takhle samozřejmě obejít. A semka nahoru za náma. My tady budeme přebíjet pasti. A co si teda namyslel, co kam mám placeovat? Ale první tři bloky teda můžeš klidně hodit nože, kladivo nože, točící a pak hodíme to pendulum. Takže nože, tady bude kladivo, nože a kladivo meat mallet. Tak a tady bude pendulum, jo? Mhm. A snaž placnu ho tak, aby ta koule byla nahoře vzadu. Jo, já musím mít ale vycraftit nějaký trap machiny a lambry, protože to nemáme, takže... Jo. Pokraftit nějaký základní matroše. No, on bude chtít vypálit, že udělat ingoty. Jo, tak je na to jdu. Rovnou... Když já jsem slepej, to si dělá tady. No, materiálu na to máme dost, takže pohodička. Tak... Nějakých 20 lambrů. Tohle nepotřebuju teďka, nějaký irony jsem udělal, nějaký kopry tady uděláme. Koprovajry máme. A teď ty mašiny, ježiš, co, kde se kraftilo to? Jo, tady. A na to potřebuju gíry.
Taky se kraftí, taky tady. Můžu pendulum? Můžu pendulum. Jakže jsi říkal, že to mám hodit? Aby to bylo tou koulí vzadu. Koulí vzadu. Je to veliký. Pytlo. Jo, jako jasně, to mě teďka došlo, jak to myslíš, aby se to houpalo, jak kdyby směrem dopředu a jebalo je to tam, že jo? Mhm. Bam. Ty kus. Trošičku kolos, jako, neříkám nic. Nechtěl bych být jako zombák, co tady poběží. A jestli se nám chce, tak za to můžeme hodit ještě nějaký pasti zase. Kdyby se sem něco dostalo. Chceš? Oni, jo, přes WTF Shredder je takhle dlouhej. Na co je Shredder? To jako máš dát do půlky a oni jak běží okolo toho, tak je to drtí? Čekej, koukni na to, co myslíš? Shredder, push, ne, to je pusher. Nemá Shredder. Jo, tohle to, ne, to, jakoby ono se to točí a píchá je to, ale je to udělaný takový na uší cestičky. Mhm, co Grindr. Ale co je super, tak je Guillotina, no. Ta má ohromnej damage, ale má jenom 10 použití, pak ji musíš dobít. Takže já jsem vždycky dával Guillotiny před schodiště, než ke mně vylezou, a dal jsem jich třeba 5 vedle sebe a když k tomu doběhli a spadlo všech 5, tak na místě mrtví. Co tady dát grinder? Cutter. Ne, grinder. Cutter je ten normální grinder. Můžeme klidně. Akorát ho hoď, aby byl vlastně zleva doprava. Jo, tak mi tam nestojí, ale. Yes. Budou procházet, tak budou dostávat čoudy. Tohle vypadá docela dobře, jako už na tuhle noc. Já si myslím, že s tímhle už jsme schopni přežít. Jen je potřeba dát do kamene, na to bude potřeba hodně cihel. Mhm. To jo, no, to bychom to vylepšili. Ale k základ už máme kamenej, takže to je dobrý. Pod plastěm má svou kameny, no. Jo, a ještě jeden tip pro lidičky. Tady pod to pendulum se dají dávat ty spajky. Ojojo. Takže to je další damage navíc. Ty bych se možná ještě naházel, ty troje spajky. Jdu kraftit. Máme ještě matroš? Uvidím. Zkusím se podívat. Já jdu na ten kámen. Mhm. Můžeš tak klidně vykraftit cihly a cement a můžeš taky upgradeovat. Ale musím říct, že tohle naše údolíčko je dost bohatý na materiály, protože to těžíme celou dobu a teprve teď to začíná být tak nějak vytěžený před respawnem. Ale tak se můžete lidičky podívat, co Douzy dělal celou noc, jo. Tady to bylo zalestěný, jestli si aspoň trošku jako pamatujete, když jsme nějakou dobu semka jako koukli, tak tady to bylo prostě zalesněný všude, kde jsou ty křoví. A Douzy se jak si nudil, tak to celý vykácel prostě. Takže... To je taková ta práce o screen. Jo no, tak já tady naházím ty spike flory. O, krásná práce. Mají taky 100 nabití, takže vydrží dlouho. Nice. Pastiček je tady hodně, no. A tu máme odemčený jenom základy. Je balista, tyhle. Máš všechno do elektřiny. Furt by mě zajímalo, jak se dělá prosít ledr, když to píše, že to máš dělat v ruce, ale v ruce ten... Nemáš ten... crafting. Ještě pořád jsme nevlezli na Google, no. Já jsem tam vlezl už kvůli kleji. O, což mě připomíná. Vzhledem k tomu. Pastičky chytají, králíky. Udělal jsem tady malinký pasti, aby jsme měli maso a kůži. Aspoň základ nějakou králičí kůži. To funguje na semínka. Že reloadnete semínko a jedete dál. Takže máme teďka farmu jako na maso. A tady to bylo vlastně. Ono pak, když začneš dělat ty lepší pasti, tak ty chtějí právě semínko a malý maso. Já vím, no, to jsem koukal. Tak já si tady vyhážu. Tak.
Jídlo do sebe nějaký topnem. Teď jsme na full. A já jdu vyzkoušet, jak funguje rybaření. To jsem zvědav, to tu taky nebylo, když jsem to hrával. Mám chytit goldfish, anglefish a zakopla platypus. No tak, vzhledem tomu, že to jsou fishing spoty, tak se bude každá ryba dát chytat jinde, se myslím. Jo, to asi ano. A ta mapa je gigantická, takže... Aim, throw. OK. Pull. Jo, takhle to se chytil. Oh. Něco jsem chytil. Chytil jsem anglefish. To můžeš dohodit do dálky, tak to je cool. Po chvilku čekáš. To nic nedělá. Pak ti zabere. Tak zatáhneš a pak se snažíš udržet. Jasný. Má to nějakou minihru. Goldfish. Easy. To nejsou spoty, tak to jsou fakt rybičky, co můžeš chytit normálně asi ve vodě. Jak se to jmenuje? New Hobby, ta mise. Jo, tady to jako tahá, ty vole. To mi trvalo. Klej! 22 cm kleje mám. To jsem jako chytil. Jo, no to píše, jak to má ty centimetry ty ryby, tak to i ten kleje napsal. To se chytil docela prdka kleje. Ano, jako. A tak je to dobrá hrouda. Představ si 22 centiáků, kámo. To není moc. Ty vole, to co máš mezi náma, vole? Kámo, to proč co bylo? Proč tě bavíme o hlíně, ne? Ale to když jsi na 22 centiáků řekl, že to není moc. Ty furt hledáš sexuální kontext, to je s tebou hrozně. Nehledám. Nebo spíš ho všude vidíš. On kecá lidi. Chytil jsem další zlatou rybičku. A co ty ryby jsou vůbec, jako, jdeš pak upíct aspoň? Ale já mám takový pocit, že se to tu dá nějak porcovat, jestli si to dobře pamatuju. No. Jo, na trimu, v handmadeu. Zakopla týpus, splnil jsem quest. Jo, na trimu. Nice. Nebo i kosti, ne ryby. A masíčko. Hey, yo. As you probably know, the more items you have, the more complicated it becomes to manage them. Jak se jen podívat... charakter... do žurnálu. Main story nic, building questy. Co tu máme? Build pusher, jasný. Build flag, interaction flag change. Jo, počkej, to bych mohl. To bych mohl tady postavit vlajku, která nám bude znázorňovat domeček, ne? To určitě. To bychom mohli, dá se říct, vidět i přes celou mapu. Tady k jednu vlajku. Dám jí třeba červenou barvu domeček. Napíšeme doma. Submitnem to. A vidíme červený domeček. Na mapě. Nice. Paráda. Takže to máme. Teď to po mně chce, ať buildnu storage box. Jako bych ho už tady nebuildnul 50krát. A ty taky. A tak jeden se navíc vždycky hodí. Jo, no. Upgrade storage box. Nečekaně to po mně chce, abych ho upgradenul. Tohle máme. Interact. Coil workbench craft, attach coil, ignition coil. Jo, počkej, já si můžu vzít. Jo, tady můžeš dát coils. Oh, nice. Ty máš coil sockety v oblečení, ne ve zbraních.
Aha. To jsou ty čtverečky u těch těch. Ty vlastně na zbraních máš part sokety, ale na oblečení máš coil sokety. A ty si můžeš na oblečo prostě naházet nějaký coily. To nějak rozdělíme. Oheň, poison. Jo. Je tady lightning, poison, chilling a ignition, což znamená, že každý z nás se může zaměřit na dvě. Já bych si... Lighting, chilling dohromady a ten zbytek dohromady, nebo? Takže já si vemu toxic a fire, jo. OK. OK. Takže když tam hodím takhle v obléčo, jasný. Tak tam můžu hodit takhle coil. A klidně všechny, jo. A můžeš si je zase vytáhnout? Jo, můžeš si je vytáhnout, nice. Takže když ji pak máš víc, tak je můžeš jo. vytáhnout, aby takže si vytáhneš, spojil. Spojíš a dáš tam zase vyšší týry. Parád. Nice. Když tady do mě někdo mlátí tak moc, že jsem umřel. Fakt jo. Jo, jsem si to nevšiml, jsem ho jenom slyšel a... Tak potí. Teď ho zmidlím. Takže už ten tím pádem chápu a je vlastně ty koily, co znamenají, když si dáš to íčko, no. Teď už tam mám, jasně, 13 ignition. Nevím, kde jsem vzal lightning coil. To by mě zajímalo, když lightning chceš jít ty. Ale já ji v ničem nemám. Jo, oni některý, jasně. Jsou ve zbraních. Jo, no ne ve zbraních, ale v těch armorech máš nějaký už soketlí, jako co nejdou vytáhnout, co jsou v tom jo, armoru takhle. Už daný. Když si nejdeš na armor, tak to tam vidíš, no. Že já tam mám třeba teďka Ignition Coil 2, Lightning Coil 1, Toxic Coil 2, Toxic Coil 1. A ty toxiky jsou ty, co jsem tam strčil a Ignition a Lightning tam byly. Jo, na tom, na zbroji mám 5 Ignition. No, já mám teďka dohromady 13 Ignition, 5 Lightning a 3 Toxic. Ale ty na to, abys měl Poison, tak potřebuješ, myslím, 5. Jo, ty musíš mít 5 vždycky na... Jo, 5 na level 1, 15 na level 2 a 30 na level 3. Jo, takže takhle si farmíš ty koily. O, tak to je mega. Tak to je hodně cool, to se mi líbí, jak je to udělaný. Crafting workbench, craft fuel 50, craft research data 5. Listí je tam přes 1000. Já jsem omylem vycraftil klot, to jsem nechtěl, chtěl jsem research data. Teď splním questík. Memory plus 1. Děkuji. To se jako vyplatí dělat tady ty craftingy. Když splníš celý, tak ti to hodí. WTF, ono se mi splnil ignition, i když jsem nevycraftil ignition. Nevadí. Build lamp. Toho jsem teď tak. Vysoký lampičky, hezký. Hlavně pěkně svítěj. What the fuck? Tak to je přesvícený, kam. To ti vypaluje oči za dne, nedá se to vypnout, nedá to. No, takže to mám vycraftěný, tohle mám splněný, tohle taky mám splněný a tady jediný, co nemám, tak je pusher, protože pusher nepoužíváme zatím. Mine story nic, craft quest, co tady máme? Craft wooden shield, to bych mohl. A můžu vycraftit zase hnedka decraftit. Tady bys neudělal lepší, než má za to. Tak co tu máme dál? Teď jsme byli docela solidně ticho. To je docela jo. Tohle mám. Rabbit skin, fox skin. Jo, to se mám koupit, jasný. Reforge melee weapon, reforge armor.
Asi mám reforgenout armor, nejakej. A tenhle. Ježiš, a pokud to máš reforgeovat na plus 3, tak to se trošku podělali, tyva. Na to je trošku potřeba víc materiálu, takže tohle skipujem. Tohle máme. Jo, ještě jsem neinteragoval s bookshelfou, to až budeme zase lootit. A back na plus 5, no, tak to jste se plaky posrali. Takže to jsem z craftingu asi udělal všechno a survival questy, co tady jsou. Mission done. Mission accomplished. Co tady? Tady nic nemáme dalšího. Craft torch. Equip torch. Můžeme craftit torch? Jo, fakt, že jo. Čemu je, víš, máš baterku. Jo, no, jako ty na začátku dostaneš baterku. A... jako asi to svítí všude kolem tebe, takže to asi má výhodu, jako. No, no, já si myslím, že ono to bude svítit všude okolo tebe, ale do menší vzdálenosti než baterka. To se nám krásně zvětšilo bagáž. Nice. Belt, ještě by to chtěl pak vykrftit, nebo by nám padl nějaký ten. Ale už to tady vypadá sexy, teda to se musí nechat. No, no víc zatím upgradeu, protože dochází branči. No, ale potřebujeme schody, jinak semka nebudu naváděn. To je asi, já bych řekl, že pro tuhle epizodku dobrý, jako máme 28 minutek, vylepšili jsme to, do noci nemá cenu čekat, protože je teprve 2 hodiny odpoledne. Takže já bych to udělal tím stylem, že to tady zabalíme. O to, jo aha, já už myslím, co tam zapaluješ, tyvo. Že to tady zapíchnem a já bych v offscreenu klidně naběhl zase do města lootit. Jo, dobrý nápad. Ať nalutíme další jako věcičky, zabijem čas, pak to savenem před hordnocí a příští epizodku budeme začínat hordnocí. Aby jsme si vyzkoušeli tady to, tu besty, co jsme zatím postavili. Tady tu hezkou bázičku. Uvidíme, jak bude dobře fungovat. A pak budeme zase vylepšovat. Takže dnešní epizoda nebyla nějak extra ukecená, protože jsou tam nějaký místa, které asi nebudu zrovna stříhat. Uvidím, jak to se stříhám. Samozřejmě jak se zvyklí na to, že jsou tam furt jenom kece a slepý místa a tichý místa jsou vystříhaný. A já jsem tady si pročítal ty questy, takže jsem u toho mlčel. Každopádně lidičky, doufám, že se vám tahle epizoda líbila. Pokud ano, nezapomeňte hodit like, pokud chcete vidět další videa, které vychází na Daily Vázy, hoďte odběr. Nějakou konstruktivní kritiku do komentářů, protože ta se vždycky hodí, popustí to mě i samotný video. Nezapomeňte se podívat do popisku videa, kde najdete můj Discord, kde každý víkend rozdávám Steam klíče zadarmo, a nebo Discord komunitní AG týmu, kde najdete další malé tvůrce. A mě nezbývá, než vám poděkovat za to, že jste to dokoukali až sem a uvidíme se u další epizody. Čau, čau. Nazdar.